Tak na tenhle ten nůž jsem se vysloveně těšil, protože jsme si ho předvedli v oranžovém provedení. To není barva úplně pro mě, ačkoliv v podstatě na barvě nesejde. Ale černá je černá. A tenhle nůž se Browningu hodně poved. Krásný pevný nůž střední velikosti. Ze 154 cm. A velice příjemný rukojeti. V této velikosti je to taková přímá konkurence třeba pro F1 od Folknivenu. Další nože. Já mám třeba rád v této velikosti Anchorage od Beckeru, od pana Rozjera.